týden z květy. Ty to byl dřív, ne? To tu byla armáda, to by nepomohlo. Já jsem myslím 93. čtvrtý, kde 95. to byl tematický remont. A to byl poslední. A to byl poslední. Kde to letiště, ty vole? Já furt nevidím. Já jsem to tam výpadovka na pozem. No tady jsem všem přistával, ty vole. Ne, ten to už je ohle. Ten už je ohle. No to má moje letiště. Je buď moje letiště a vesnice, jo, no tak vám. Tam je furt, ale. Prej, co jsem slyšel, i po té modernizaci tam jsou.
Thank you.